já točím. Hodně štěstí, zdraví. Ej, more, máš jí tam 22 smlouvy bez spálení. Krám. To jsou půl prskavky. No jasně, to jsou svíčky tam. No já mi to dej a teď budeš foukat. Ej. Ale to se rozplazne celý, že to Musím asi opatrně, že to nezlomí. pořádně. Co si přeji? Pořádně, dělej. To se musí najít. A jde, to jsou ty různý svíčky. To nespouknu. Dělej, pořádně. Já si budeš mít dobrý bramůr. Já to nezasnu. Dělej, máš jich tam 22. Já už vím, co to znamená pozorní. Spoukně. To nejde spouknout. Dělej. Nejde, to jsou ty nespoukávací. To jsou s prskavkama. No tak nejdu spouknout, ne? Dívej. No? Vidíš, že to jde. Ty jenom neumíš koukat. Co svíně, Tak já už jsem si přál tak 6 přání, tak doufám, že to splní. Aby tě nepálila ruka, ne? Si přeji teď. Já tak to spoukneš snad, ne? Ne. A tak. Prostě. Na tom chlebíčkách. Ty za chvíli chytnou chlebíčky.